Takže ahoj, vítej u tohoto videjka a v tomto videjku není žádný mega giga video. Jenom si říct, ten, kdo má rád Huggyho, tak prosím vás to vypněte. Já ho teda nemám ráda. OK, má hejty. Nebo takže není dost lidí hejty. Ale prostě já nechápu, jak může nadávat malým dětem. Co pak vy, když jste nebyli menší, třeba jestli vám je 12, 15, já nevím, když vám bylo třeba 9, tak jako taky jste byli dítě, on byl taky dítě, jako, já vím, že to říkal v jednom videu, ale já nechápu, jako, proč může nadávat. To já, kdyby byla starší než ona, teďka nevím fakt, kolik mu je, to se omlouvám, kdyby jemu bylo třeba 9 a já bych točila takhle na YouTube a já bych mu nadávala, jaký by to pro něj bylo. Já to prostě nechápu. Prostě, jestli se mnou souhlasíte, napište do komentářů, souhlasím s tebou a jestli máte rádi Huggyho, tak se vám omlouvám, ale já tohle to fakt nepochopím. To prostě mě nejde na mysl. Prostě nechápu. Jestli teda vám to taky nejde na mysl, napište dolů do komentářů. To už bude vše pro toto video, já s váma loučím. A ahoj, další videa.